myslím, že to bude plnit tu roli v budoucnu. Bude sloužit tomu, kdo si tady bude chtít pořádat jakékoliv akce. Myslím, že tady budou velký zájem, soubory, kroužky přes týden, různý akce, prezentace, školení. A tady prodej suvenýrů, bude tady prodej, předprodej pergamentek, předprodej vstupenek. A samozřejmě tady je možnost, že by tady byly možný malý taneční plesy a tak dále, další kulturní akce. Takže já si myslím, že to je více účelové, že to bude univerzální a bude, myslím si, že ten provozovatel, který dneska se o to stará, tak ten už má velký seznam zájemců, který tady chtějí pořádat různý akce. Takže já, je to o šikovnosti, ale myslím si, že potřebujeme, aby tady nejenom při fotbale přijatelský závody bylo, ale aby to i celý týden plnilo roli, kterou jsme to budovali. Určitě je to jedna z naší strategií, že jsme chtěli zkvalitit pro lidi ten komfort a myslím si, že to bude jen z důvodu, abychom měli přitáhli diváka na stadion. Jako tak to je moje srdcová záležitost, že jo? Já jsem tady byla ráda, jsem tady ráda a vždycky tady ráda budu, no. Tak... A viděla jsi, jak to tady krásně předělaný takový, že to prokouklo, ne trochu? Tak za to jsem moc ráda, protože já si pamatuju, když jsem byla malá holka, tak tady opravdu proudili lidi, tady opravdu bylo plno na stadioně a poslední dobou to trochu upadá, ano. Takže je potřeba, aby sem lidi začali znova chodit, aby to tu začalo žít, no. Lidi nedáme práci, když je to správný čin, že vypadá, že tu seš v tomu fadu. Jsi oděrený sedě. Ruka! Co se hodí, když jste třeba ve vězení? Hahaha!